Řidič Libor Hájek, věk 27 let. Profesionální řidič offroadu. Offroadu, jo? Nafilmoval si ten offroad? Offroad. Nafilmoval si ho? No takhle to vypadá jako offroad. A jedem. A teď se koukejte, kudy pojedem. Teď se podívejte, odkud jedem. Já mám pocit, že to asi nevyjede. A kudy jedem? Je to dobrý, jedeme. Počkej, to ale asi není dobrý. To snižujeme výkon vozu. Jo, musíme vypnout klimu, aby jsme to netlačili. A tady navigace vážně nefunguje. A jedeme. Řidič stále v pohodě. No, spolu je zde vyplašený. Spolu je zde vyplašený jako vždy. Vyplašenko. Tady ale vůbec nevidím, jako kam ta cesta vede. Kudy mám jet? Takhle, do Brož. Pohled matlík. No co, tam ještě 20 čísel. Pak až začíná pláž. O 70 metrů níž. Řidič stále v pohodě a vysmátej. Vyčechanej. Naviguješ? Naviguj, jeď rovně. Prava 42. Navrhuji jet po téhle silnici. A rovně? A rovně. Já se bojím. Jako fakt se trošku bojím tady. Dobrý. No. Ale jak to zvládáme? S bravurou, no vidíš, že jsi se svěřil do rukou mistra. Pak už to je pověsíme někde v těmi. Při nám účet za opravu. No to je ostrý. Tady tudy jsme jeli, jo? Jo. No tak to je fakt úzký. No, asfalt, tady to trošku zadrnká. Já ti zadrnkám. Co tam je ten takhle debilně zastavil? Ale tady to ale chytnem. S tím punťánem nechytnem. Myslíš, že to je v pohodě? To je v pohodě. Ale tady vlastně nějaký stádo krav, člověče. Není tady někde stádo krav? Tady dvě. Tady je hejnokrav. Tam je nějaká a dvě kravky tady vevnitř v autě. Tam je ten cpec, to nevěděl asi kudy jsme jeli. To je Sajrajcem. Corrado. Jo, plášť totál prázdná. Tak co, pane řidiči? Nebál jste se se mnou? Ne. Spolujezdec se nebál. Pane Tomku, nebál jste se? Ne. Tak teď už na to noseně bedeš. Jsem úplně vysranej. A to už od rána. Pokud filmuješ? A? Zarec, holky! Nějaký krávy tady jsou. Takže konec.